večer, děkuji učivě. Dobrý večer, děkuji učivě. Moc mě zaujalo, viděl jsem na sociálních sítích nějaká mladá slečna, odevřela výběrové řízení sama na sebe. I to tak nazvala a mě to zaujalo, protože to je vlastně nový druh seznamky, kdy se komercionalizuje to seznamování. A ona se tam předvádí, ona chodí, aby jsme viděli, nebo abych viděl asi, že je zdravá. Vidíte ji ze strany, ze zadu, ze předu. Trošku mě to připomíná ty výstavy psů, když se s nima běhá okolo. Nebo koně, když se vybírají, tak ona taky se ten, no tak ale člověk by ji měl vidět ze všech stran. A ona říká, že jí překvapilo, jak širokou odezvu měla, že nečekala, že tolik mužů bude mít zájem o dlouhodobý vztah. To dlouhodobý bych jako nepřeceňoval, ale věřím, že to zájem vyvolalo, ona je půvabná. A hned jsem si říkal, tak to takhle možná bude perspektivně, že půjdeme do obchoďáku, do Alzy, na Amazon, tam si dáte ženy 30 až 35, číslo prsou, takovýhle nohy, dílka, výška, všechno možný. Dokonce by šli i aukce dělat, že jo, že byste uvedli svůj plat a podle platů potom byste byli vyřazovaní a tak dále. To všechno mě přišlo zábavný, než jsem si říkal, jak by to vypadalo, kdybych to zkusil já se nabídnout. Kam bych se tak jako dál? Napadlo mě, že dobrý by byl Bazoš, takovej český, jako takový opravdu hodně jako podlaha. A ještě větší hrůzu jsem dostal, že možná bych si musel dát přes ksicht červený nápis výprodej.